Jak umět zůstat ve svém středu, jak si uvědomovat sebe a nenechat se rozhodit tím, co po mně chtějí blízcí a mojí snahou pomáhat. A musím říct, že mi podobných otázek přišlo i víc na téma sebehodnota, na téma hranice, na téma mám pocit, že všechno musím zvládnout sama a udělat to správně. A u štědrovečerní večeře jsem potom úplně vyčerpaná, vyšťavená, rozladěná. Tak jak to udělat, abychom něčemu takovému předešli? Začnu tím základem. Jak to udělat, abychom uměli zůstat ve svém středu? Ten první krok je, že potřebuju svůj střed cítit. A jak to udělat? Na to potřebujeme být většinou o samotě. Pokud už nejsem ve svém středu zabydlená, tak je důležité odpojit se od všeho a všech kolem. Vzít si nějaký čas, kdy jsem sama, kdy na mě nikdo nemluví, kdy po mně nikdo nic nechce a dokonce, kdy nikdo není ani v mé fyzické blízkosti, protože my často dokážeme vyčíst i myšlenky, i nevyřčené požadavky těch, kteří nás obklopují. A tak proto naladění se na svůj střed může být zejména pro citlivější jednotlivce důležité vzít si čas o samotě. K tomu bych ještě zdůraznila, že můžou být velmi výhodné časy po probuzení anebo před spaním, protože to je období, kdy my po probuzení vycházíme z toho, kdy jsme byli u sebe, protože když spíme, tak jsme víc v sobě, ukotvení. A proto je skvělé, abychom těsně po probuzení ještě nemuseli reagovat na to, co po nás chce svět. A znamená to třeba nařídit si budíka o něco dřív, nebo si mentálně dát záměr, vzbudím se tolik a tolik hodin, nebo vzbudím se dřív než všichni ostatní. A tuhle chvilku využijeme proto, ne abychom hnedka vskočili do různých povinností a to-do listů a co chceme mít všechno hotovo, ale využít třeba těch prvních 10, 15 nebo i jenom 5 minut, nebo i kdyby to byla jenom minuta, pro takové vědomě naladění se na sebe, jak se cítím a co dnes potřebuju a chci já. Co jsou moje záměry a co jsou mé osobní potřeby. A je důležité, aby tohle přišlo ještě dřív, než po mně chtějí něco ostatní. Než po mně chtějí, v mém případě by to bylo, než po mně chtějí děti udělat ranní kašičku, připravit svačinku, podat tepláčky, pomoct najít penál a tak dále a tak dále. Že těch požadavků je pochopitelně dost, ale často my si tyhle požadavky dáváme už sami sobě, rovnou, ještě dřív, než to po nás někdo začne chtít. To může být, že tak já tady jenom rychle vyklidím myčku, jenom rychle zapnu pračku, jenom rychle dám tohle dokupy, jenom tohle vyřídím a najednou se přistihneme, že děláme spoustu věcí, které vlastně nejsou v souladu s tím hlavním nejdůležitějším záměrem. A to neznamená, že bychom tyto aktivity úplně přestali dělat, i když pokud to můžeme delegovat, je to určitě skvělý nápad, ale pokud to nejde, děláme je dál. Nicméně je důležité, jakou jim dáme prioritu. A tyhle věci by neměly být na prvním místě. Proto inspiruji využít třeba ten čas těsně po probuzení, kdy ještě spí svět, kdy ještě spí i ti blízcí kolem, a kdy za mnou nechodí ty požadavky toho světa a využít tenhle čas pro určité ukotvení se v sobě, naladění se na sebe, vnímání své nálady, vnímání svých potřeb a vnímání svých záměrů pro ten den. A může to pak vypadat i tak, že si zapíšeme nějaké 3 nejdůležitější věci, které v ten den potřebujeme udělat, které pro nás osobně mají prioritu. A tím, že si je zapíšeme, tak je zakotvujeme. A díky tomu se to stává silnější oproti požadavkům těch dalších. Je důležité, abychom si zakotvili
co chci já, co potřebuju já, co je pro mě priorita. Ať už je to na emocionální úrovni, na úrovni sebepéče, nebo i na úrovni tvoření a nějakých praktických kroků, které potřebujeme podniknout, tak si dáváme priority sami pro sebe. Ne moc, abychom pak na konci dne neměli pocit, no tak z 20 položek zase mám hotovou jenom jednu. Potřebujeme mít takové záměry, které dokážeme i naplnit, abychom ze sebe měli dobrý pocit. A tímhle raním zakotvením a zapsáním tomu dáváme větší sílu a prioritu. A díky tomu jsme pak stabilnější a odolnější vůči požadavkům ostatních, pokud už jsou nad rámec toho, co chceme dělat, co dokážeme dělat, na co máme kapacitu. Pak je důležité se i v průběhu dne tady k tomu rannímu pocitu znovu vracet, pokud se potřebujeme jako kdyby znovu zakotvit nebo stabilizovat. Protože třeba máme ten plán, co potřebujeme my, ale do toho nám zavolá někdo další, poprosí o něco, o něco, o něco. A pokud máte tu zkušenost, že velmi snadno reagujete na potřeby dalších, tak se potřebujete o to víc zakotvovat v těch vlastních. A to může vypadat tak, že si třeba vzpomenu na ten ranní moment, že se podívám na ten papír s těmi zapsanými prioritami, které tam mám pro sebe, a dřív než zareaguji tomu druhému člověku, tak jenom tak si dám klidně minutku pro sebe zvážit, je to v mých silách, nebo vůbec chci se tomu věnovat, protože ono to může být v mých silách, ale nemusí to být moje priorita. A to, že se tomu bude věnovat, znamená, že se nebudu věnovat něčemu jinému. A proto je důležité se takto znovu a znovu zakotvovat. No a pak ještě pár slov k večeru. Večer si opět můžu udělat takovou kotvu. Jednak je večer skvělý na to, abychom si prošli v duchu ten daný den a podívali se na to, co se nepovedlo, na to, co se povedlo a na to, co bychom případně příště chtěli udělat jinak. To znamená, že věci, o kterých bychom si říkali, ježiš, to se zase nepovedlo, tak si přerámujeme a podíváme se na to, co bychom příště chtěli udělat jinak. A představíme si to. Takže třeba někdo zavolal a řekl, víš, já bych potřebovala pomoc s tímhle a s tímhle, mohla bys. A my jsme řekli ano. A pak najednou ale máme pocit přetížení, je toho moc, necítím se v tom dobře. A tak si večer představím, jak se ta situace děje znovu. Někdo mi zavolá, něco po mně chce a já řeknu, ráda bych ti vyšla vstříc, ale mám teď jiný priority, mám teď jiný plán, teď na to nemám kapacitu a představujeme si, jak to říkáme. No, tak to je vlastně jeden ze způsobů, jak ten den skorigovat. No a pak se díváme i na následující den. A už večer si můžeme nastavovat priority na další den, takže ráno je to pro nás už jenom osvěžení, připomenutí a ukotvení. A díky tomu, že si znovu a znovu připomínáme, co potřebuji já, ať už je to na té osobní úrovni, anebo na úrovni tvorby, akce, činů, tak se v tom stáváme stabilnější a dokážeme lépe rozlišovat, zda chceme a můžeme dát pozornost a energii ještě do něčeho dalšího, a nebo ne. Klíčové je ale ukotvit se v sobě na prvním místě. Moc mě zajímá, jakou zkušenost máš s tématem, o kterém mluvím ty. A poděl se do komentářů, zda je to, o čem mluvím pro tebe snadné, nebo naopak náročné, co ti případně pomáhá. Budu moc ráda za tvoje zkušenosti. A pokud si to ještě nezjistil či nezjistila, tak v tomto předvánočním období mám k dispozici adventní kalendář, což je inspirace, která bude k dispozici až do konce roku, takže i zpětně si lze pootvírat jednotlivá políčka a ta jednotlivá políčka jsou většinou kratší několikaminutová videa, inspirace na téma lásky a vztahu a sebepéče. A také jsem připravila mnoho úžasných vánočních slev,
inspirace, jak obdarovat tvé blízké, najdeš to na mém webu denisapalečková.cz.